Stovky papírových formulářů měsíčně, chaos v Excelu a nekonečné telefonáty. Tak vypadaly naše vratky předtím, než jsme začali používat Retino. My jsme bosonožka a od roku 2015 obouváme děti i dospělé do barefoot obuvy. Záleží nám na tom, aby každá bota padla, protože podle statistik až 7 dětí z 10 nosí špatnou obuv, což může v dospělosti vést k propadlé klenbě nebo bočenému palci. Proto dáváme zákazníkům možnost nakoupit si více bot, v klidu si doma vyzkoušet a pokud nesedí, můžete bez problémů vrátit. Retino je systém, který nám pomáhá vyřizovat vratky a reklamace rychle, přehledně a jednoduše. Zákazník si přes online formulář vybere, co chce vrátit, dostane štítek na zpětnou dopravu a peníze do 2 dnů zpět. My vidíme všechno přehledně na jednom místě. Díky Retinu jsme ušetřili až 80% času. 2 lidé nyní zvládají to, co dřív dělal celý tým. Máme tak více času se věnovat zákazníkům. Spokojenost s procesem vratek? Aktuálně máme okolo 99,6% spokojených zákazníků. Každý druhý u nás nakoupí více než 2krát ročně. Díky Retinu máme více času se věnovat zákazníkům než papírům a to buduje důvěru a lojalitu. A to je pro bosonožku nejvíc. Retino. Aby se zákazníci vraceli.